Žije? Má otevřené oči. Jste zraněný? Ano. Co budeme dělat? Vydržíte, než seženeme pomoc? Mohli bychom jet zpátky do města. Myslím, že umřu. Mohli bychom sem poslat doktora. Jenže tou dobou už bude mrtvý. Říkal, že umře. Byla to dohoda. Každou nehodu někdo zaviní. Co tím myslíte? Že tohle všechno jste zavinil vy. Jak to, že jsem to zavinil já? Nestrumil jste světla. Jel jste po mé straně silnice. Poslyš? Jsem jel v protisměru. Jak to mám vědět, když jsme... Co myslíš, že mi udělají? Jak to mám vědět? Sakra. Nic mi neudělají. Takový nehody se přece stávají. Maximálně zaplatím pokutu. Tohle nezaplatíš nikdy. Mohli by uznat, že to byla nehoda. A to by nesměl říct, že jsem měl protisměru a že jsem nestlumil světla. A neřekl by jim to jenom, kdyby... Kdyby byl mrtvý. Takže musí zemřít. Sám říká, že umře. Ale to nevíme jistě. Co když přežije, bude z něj mrzák a víš, kolik mu budu muset platit? Určitě umře. Mě už jsem ho zabil.